Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Knedlíky se zelím kyselým. To koukáte, to jsem měl dnes k obědu. Čau, jsem Eliza, vítám vás u dalšího dílu série Let's Cook. Dnes si uděláme tuhle skvělou malinovou marmeládu. Každý k receptu používá jiný gelfix, my jsme používali 1:1 a 3:1 gelfixu a dál budete potřebovat 1,5 kg cukru a 2 kg ovoce, to je vlastně podle toho dávkování vůči tomu gelfixu. Maliny dejte do hrnce a rozmixujte do hladka. Odměřte si 1,5 kg cukru. Do malé misky nasypte oba dva gelfixy a přidejte 2 polévkové lžíce odměřeného cukru. Než začne směs vřít, dáme do něj směs gelfixu a cukru. Míchejte pečlivě, aby se vám marmeláda nepřipálila. Až začne marmeláda vřít, přidejte zbytek cukru. Připravte si sklenice, do kterých potom marmeládu dáte a oddělejte z nich vršky. Sklenice dejte do trouby rozehřátou na 50 stupňů asi na 10 minut. Vnitřní stěny víček potřete slivovicí. Abych vám řekla, proč jsme ty sklenky dali do trouby, tak je to proto, aby se nahřály a potom nepraskly, když do ní nalejeme horkou marmeládu. Když marmeláda začne vřít, tak od té doby ji vaříme 7 minut. Pokud by se vám okolo marmelády vytvořila tato pěna, kterou vidíte, tak ji oddělejte. Zhruba po 10 minutách můžeme sklenici vydělat ven z trouby. A nyní je čas naplnit všechny sklenice marmeládou. Okraje sklenic potřeme slivovicí, zaděláme vrškem a obrátíme dnem dolů. Tak jo, tohle by bylo pro dnešní video všechno a já doufám, že se vám video líbilo a že si tento recept vyzkoušíte taky. Mějte se hezky a ahoj!